Jedem. Takže příjemný večer. Právě jsme tady uzavřeli sázku. Tady Thor, tady Jaroušek. Já nevím, jestli to máme jako naznačovat, nebo jestli si počkáme na výsledek. To je otázkou. Jako. Já bych počkal na výsledek. Já bych počkal na výsledek, jedná se o flašku vodky. Flaška vodky plus něco navíc. Víceméně si to dohodli sami, já jsem tom neměl prsty. Ne, vůbec ne, svátečku. Tak, toši kopy to je, to platí to. První zákazník si může sednout. Tohle to si chci vzít sám. Tohle já chci si vzít taky sám. Ty chceš tohle vzít? Já si to chci vzít sám. Drž si to. Ty vole. Tak se vyfoďte. No, já bacha teda na vlasy dám, neboj. No jo. Konečně z něj je pořádnej kluk. A pak si uděláš ještě Hitlera pro ukázku na chvilku. Ne, toho ne. Jo. Ty vole. Tam toho máš, ty vole. To je bordel. Ne, normálně smutno, ty vole, z toho. Tady pobíhají 3 iPhony. Já ti říkám, že až ho mi uvidí, ale... Ne, až ho uvidí. Počkej, už bolí tohle, to... Tak já budu citlivější. A ten knírek teda je na mě, jo? Ten knírek je můj. Jak se cítíš, Lukáši? Úplně příšerný. Jsi mohl hovorit ty sám, ty to umíš. Počkej, já ti vemu toto. Já ti to vemu tady, jak to nemáš. Tyba, ten knírek vypadá bombasticky. Počkej, nech mu tam celý knírek potom jako vohol komplet. A ten knírek mu tam nech. To vypadá úplně jinak, co? Si to budeš muset asi doholit doma. Ty, já už vím, jak vypadá jako ovce. Ne. Jak vypadá. Tak knírek mu tam nech, ale to bude udělat lepší, tak knírek tam nechá. Takhle? No. No. To si pak doholí. A Jarouška si vezmu sám. Tak, tímhle to nekončí, jako jo. Pokud si jenom myslíš, že to tímhle končí, tak tímhle to nekončí. Si necháš, že gumičkuji. Ty vážně z toho normálně pak je smutnou. Ne, to v gumičku a můžeš to pak prodat na vlasy. Na vousy, jak bude někdo se nechávat nastřebovat. Prodlužovat. Jaroušku, tak pojď. Nemáme zas tak jako kapacitu takovou televizní. Máme, Luka má velkou kapacitu. Já tady odhodím s dovolením tady naším bordelu, až si sedím ve svým vlastním bordelu. Jaroušek, ty bude možná zajímavější. Vole, to je příšerný. A víte, co bych mu udělal? Že bych mu to ofinoval, jakoby takhle mu to jako ustřihnout, jako rovně nejdřív, víš? Jako prostřihnout to. Nebo to musí načesat nejdřív. Aby to mělo rovný, víš? Jako bylo takhle. Jako pěšinku bych udělal rovnou. Tak jak to tam? Ale o to šlo? Ne, právě, že to nech takhle to nech. Takhle to ne, Takhle to se ne. vezme. A přímo takhle, jak je půlka, tak to bude normálně. Já jsem říkal, že si Jarouška vezmu. Sláťa. Tak co ne? Ano. Počkej, já bych to spíš přejel jako, normálně bych takový... Ne, právě, že bych tam nechal ten zub. Právě ten zub. Jo, ten zub. On jde o ten zub. Udělej mu tam blesk. Počkej, takhle. Ty vole. Ty bláho. Nejdřív si uděláme ten zub, že jo? Ale máš práci smlouvu na dobu určitou nebo na dobu neurčitou? Já jsem ještě přemýšlel, že bych se nechal obarvit na bílo. Ne, že by se mě to tady vzadu povedlo. To je peklo tohle. Já si když tak tady za kámoškou, abych to když tak tam doladila trošku jako ten zub. Ty já vůbec je nepoznávám. Tyhle, jsem tohle měl naposled před 3 rokama, vole. Takže další 3 roky v piči. Ne, já jsem to pak stříhal, že jo, a tak. Netahá tě to? Ne.
Matěj, klát se to pošlu sám. Neposílej. Jak když venku je sníh a je pluch, Můžu aspoň jednou jen. Co se máte dneska otevřít živnost, nebo zítra hnedka jít? Možná to zítra. Můžu, já jdu jednou. Jenom jednou, prosím. Jo, a ještě půlku ty brady, jo? Abyste pak nezapomněli. Tam nic nemá, ne na braně? Ne, jako celou půlku. Bylo to tak, ne, Jardo? Ano. Teď je vidět moje druhá brada, ty vole. Ne, že bys to měl zrovna rovný tu půlku. No, No, já mu to dodělám tady. kolik si na nožku? Neboj se, nehejbej se moc tam. Máš okolo uší. Vypadá to dobře na tom videu. Lubko, tak já jsem teda, děkuji za pozornost, já jsem skončil a tohle. Tady tu už nechám to dodělat, nechám na to tady. Zvládneš to, chceš to udělat sám, nebo? Já se vyčuju. Myslím se pak žiletkou. Jo, to bude asi lepší pak dodělat doma žiletkou, no. I tu hlavu. Ale chceš srovnat vzadu to, nebo to chceš mi křivit? Pobraj stroj. Máš i normální stroje, Matěj? Pobraj stroj. Takhle? Takhle no, se to. Tore, pomož mu. Takhle, tímhletím po kůži, aby tě to neto. Touhletou hranou. Každopádně si to budeš muset pak dočistit. Někomu říct. Ne, ne, to není sázka byla půlka. A o to šlo. Ale v práci se na to, ještě uvidějí. Doladíš tam ten zub. Jo. Potřebuji si dát panáka. Ti to vezmu, aby si to pak už nemusel brát, jo? Jo. To už to stopnu. Jo, klidně.